Já bych vám chtěl říct, že jsem tady proto, abych si zlepšil fyzičku. Nejsem žádný fighter. Opustil jsem kamarády, kteří mi věřili, takže si jdu do té klece dát takový svý dluhy, protože jsem zradil svý tři kámoše a teď se za to stydím. Ale jde o to, že se nebojím dostat přes hubu férově. A teď vám nezaspívám málo, ale zarepuju písničku, která se jmenuje Rolling Like Rolling Stone. Chcete? Mámu, jo? Nepřines mě čáp, to už vím, jsem takovej, já jsem z Chanova. Já na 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 na, teď rapuje můj kámoš, jo bohem. Na na na, bude party pařit ve mně, chce teď každej sval. Na na na, a nečekaj, jsem tady od toho, abych vám hal. Na na na, já dostanu nakladačku, protože jsem malá. A teďko můj kámoš grzná, jo, rapuje. Mám pas, já zlomil jsem frajerovi vás. Jo, já jsem Martin, nic proti tobě nemám. Dal bys mi zas a zas, jo. Už nevím, co je real, je můj kámoš, jo. Teď proci tu koci, nebo já jsem hodně moci. Dlouhý dny a dlouhý noci, nespí se, nekončí to kolo, se pořád točí s náma lunety. Jo, on tady není, protože já jsem měl včera přijet na zkoušku, ale byl jsem Hanka servisu, ty se jmenuješ taky Hanka, viď? Ale Hanka servis je můj oblíbený podnik. Takže jedem, všichni, na na na. Jo, budem pařit, budem boxovat a budem mi na na na. Pak přijede Eminem i Rizmus a to má styl. Na na na, Chánov, Janov, Hammer nebo taky moc. Jo a dneska přijel můj kámoš, můj manager Eli Mír, já zpívám líp jak Karel Gott. Mám hlas akorát tak na to kokot. A jedu, jo. Okej. Ha, zdraví vás MC Koci, to hned víš. A vracím se k vám znovu zrozenej jak Ježíš. A nesmrtelnej, úplně dobrý, na všechno jsem ready. A čekám na to, až přijdou nějaký ty lety zmrdi. Já vím, že jsem dilina z mostu. Tohle playback a já už jsou koksu. Mí dva soupeři jsou v nemocnici. Sensei a Snake se zničí. Drogy jsou. Zdravím Our Place, tam jsou všichni v pohodě. Fanolek, ateliér, to zvládnem zade. Dobrá improvizace.